Tomáši, návrat na Kladno, návrat úspěšný, vítězný, máš za sebou 3 zápasy, 3 vítězství, 2 góly. No, jak se tady cítíš zpátky na Kladně? No tak cítím se výborně, protože mám Kladno rád, mám rád tu kabinu, kluky, všechny prostě. Mám to tady rád, je tady dobrá parta a snad se mým klukům přinese štěstí, no, tak doufám, že to bude pokračovat. Dnes ten gól teda nebyl úplně jednoznačný. Tam nevím, no, tak nejdřív mi ho napsali, potom pan Blažek přišel, že zase říkal něco jiného, tak nevím, jak to řeší ani já sám. Cítíš se střelcem? A tak štrychlo mě to, no, ale tak Pepa, nevím, jestli už dal vůbec nějaký gól, tak asi bude mít větší radost. No i když, já bych jí měl asi stejně velkou. Je dobře, že se udržíme na té špici, protože loni se nám to nedařilo a pak se to hrozně těžko dohání, takže jenom v tom pokračovat a držet se tam mezi těma prvníma třema, aby jsme neztratili kontakt a šli možná ještě vejš. Je pravda, že loni to bylo nepříjemné, no, když se nám nedařilo, byl na nás docela tlak a teďka ten začátek je důležitý, prostě, jak jsem říkal, jsme to potom honili a už je to někdy o Vánocích, je to těžký chytat, takže je to určitě, je tady taková větší pohoda tady v tom. No.